Ne, víš co? Budeš už ticho? Jak mi tu cigaretu, tak mi spoloč na zem. Prosím. Tak mi hoď sem. No jo, já tě budu mrdat, ty brouku. Píča. Co děláš, ty to vem do prdele. Sánka. Ne, jebe mě píča. Tam pojď, prosím tě. Asi 25 společně neskrývám. Ještě mě svetr. A pojď. Jste ti, babičko, udechte satr. Zítra ti úplnku třeba metr. Mě na oskalce. Tyhle, běž prosím tě už. Ještě. Co děláš? Co na mě ty krypa šaháš? Tahni. Pojď ty. Vypadni ode mě. Tahni. Tyhle, pojď ti říkám. Už je neser. Běž. Pojď prosím tě. Běž. Slyšela? A přiváž se ho tam chceš. A ty do prdele. Nazdar. Ale já ti říkal vstaň, nebo tě zbiju a se posereš, vole. Ještě na mě jednou Stávej, já tady nešahám. Zkus, ještě Stávej. jednou na mě Já stát. ti říkám stávej. Nechci. Já ti říkám Ještě stávej. říkám, nechci bejt, nebo budeš mě... Nebudeš ani kouřit. Jo, tak dobře. Kus ty čuráky. Máte někdo zapalovač? Ne. To jsou píči, no. Promiň. Ne, čau, to. Myslíš, že budu poslouchat nějakýho dětka? Pak je teda policajt. Tak tě zavolej. Halo. A tady máš toho vajgla. Kunda, píčo, svině, zmrtko, kurvo zmrzavé, děvko jedna pojebaná. Neumíš? A ty se nachlastáš, tak ty nevím. Pak jenom mlátíš akorát lidi. Děláš jenom ostudu, pane. A já znám, víš co, se mi líbí. To se už tam ubalit. To ti mám jako hned ubalit. Mě roztrhal. Ty čuráku, tak to seber aspoň. Ten Michael. Já jsem dneska totiž umrdala celý jiným bod. Takže já. A co já mi kinu? Je mi 50. A rozum máš na 15. A ty máš WhatsApp na 5 let. Tak pojde. Slyšela jsi? Nakouzlete. Tohle dáš, já nevím, tohle dáš. Přeplo se cigarety, tam je kus. Tak to je celý. Jdi do píči, jak to zapadí sama. Nebo si vypíšnou bočí. Vykinu a to, prosím tě, ty. Ne, vykynu se vyserte. Slyší? Mluvím s tebou. Ne, tobě. Běž. Tady ho přivaš jenom to tam. Pojď, prosím tě, ti říkám. A sem bude jít. Ty už mě neser, ale. Když tě zvednu, tak půjdeš. Už mě neser, vole. Na mě nešahej. A pojď, prosím tě, ty. Víš, že se mě zabila. Já zavolám policajty. Si zavolej to, nešahej, pojď, ti říkám. Tam Když máš řeknu, tašky. že ne, tak ne. No to půjdeš teda. Stávej, ti. Budu nejvozit na spocený těle. Slyšíš, stávej, do prdele. Na sudu. Nekos, vole. Vůbec, vole. Co, vole. Kudlo sasí. Kusiloca, čuráku! Táhni do píči a budu spát na zemi. Já skoro ostudu, ty. Já to čekám. Pojď, prosím tě. Píči, ty vole! Proč děláš ostudu? Pod hradbám děláš ostudu, tady děláš ostudu. Nikde jinde. Jseš v podmínce. A co z podmínce? A já jsem chtěla donosila od tebe. Ale mě ne, tady máš to no pojď. Nejdu s tebou nikam. No ti říkám, stávej. Ne. Já ti říkám, stávej, už mě neser, vole.
Co děláš ty? Byl opravdu prašená. Stávej ti říkám, vole. Stávej ti říkám. Jdi neser. Já se nebojím. Stávej. Ne, s tebou nejdu. No, nejdu s tebou. Šípej ti říkám, anebo uvidí. Nejdu. Nesně. Tohle ještě řekl, že půjdeš. Nebudeš si dělat, co chceš ty. Nebudeš si hama palicí ty. Já ti říkám, ne. Vypadni. Už to prdele. Co děláš ty? Magore. Jdeme. Ty jo.